Agáto, Mirku, konečně jste svoji, jaký je to pocit? Šílený. Krásný. Poprvé jste Mirku a Agátu požádal o ruku před kolika? 12 lety? 12, 13 let. Musel si takhle dlouho počkat, než ti vlastně řekla to ano před oltářem. Ne, ona mi to řekla předtím taky. Jako. No, ale ne před oltářem, jako nevzali jste se. Byl jsi nervózní, že ti třeba uteče i tentokrát? Ne, to jsem byl úplně v klidu. Agáto, já měl důvod být v klidu? Se mnou, já myslím, že se mnou není nikdo nikdy v klidu. Já jo. A vzáš s mojí velkou rodinou, ale Mirek je jediný, který je v klidu. Je s tebe paní Dopitová, nebo jsi nechala své příjmení? Nechala jsem si své příjmení, protože na úřadech jsou hrozný fronty na občanky. Tak si musíš dojít pro novou občanku, jestli se nepletu. Ano, musím. Já jsem ji dokonce neměla ani sebou na obřadě, takže skoro to neproběhlo. Naštěstí paní mi věřila, že jsem opravdu rozvedená. Ale půjdu si pro novou občanku a příjmení jsem si nechala Hanichová, protože mám ráda pestrost naší rodiny, že se každý jmenujeme jinak. Teď mi to teda kazají dva Dopitové, ale to nevadí. Pro vás je to oba dva druhá svatba? Nebo je to poslední? Pro mě to třetí, pro tebe druhá. No, doufáme samozřejmě. Byly u toho všechny děti vaše. Bylo to, co jste chtěli? Vysněný vlastně celá rodina pohromadě? Bylo. Bylo. Bylo to tak, jak jste si přáli, vlastně naplánovali? Neplánovali, ale dopadlo to tak, jak to mělo být. My jsme svatbu měli mít 23. prosince, kdyby nebyla máma, nebyli by sourozenci a vlastně jsem ráda, že vyšlo sluníčko a jsou tady všichni. Podařilo se vám to utajit, přestože že to vědělo strašně moc lidí, tak se vám to podařilo utajit. Překvapilo i to vás, že vlastně jako to nikdo nevěděl? Tak já, když jsem věděla, že to víte vy, tak jsem vlastně byla v pohodě, protože nikdo jiný by na to nepřišel. A gratulace už asi chodí, kdo všechno vám gratuluje? Kdo to nevěděl, že se to asi tady před vlastně blízkými kamarády? Ornella, Eva Eichmajerová a zbytek jsem ještě nečetla. Já neměl ještě telefon, takže nevím. Jaký jsou reakce lidí? Jste se vzali, jste přece jenom spolu od září? No my jsme spolu, ale my se známe, že jo, asi 25 let. 25 let, takže já myslím, že to nikoho nepřekvapilo. Jako píšou, nebo holky psaly hustý, ale vlastně nám to všichni přejou. A myslím si, že nikdo z toho není v šoku. A všichni se ptají, Agáto, čekáš dítě? To byla první reakce, co já jsem měl. Ne. Já nevím. Nevím o tom. Já taky nevím o tom. Tvoje další dítě, já jsem se ptal Mirkovo sestry a tvojí nejlepší kamarádky a ty říkali 100%. 100% ne. Ne. Dneska. Už tak až zítra. Mirek by chtěl? Já vždycky chci dítě, ale no, teď není no. Jako, není na jako určitě to neplánujeme, no, teďka. Počkáme, až začne Roza chodit, tak třeba, bohužel, ono už stojí. Kolik máte společně dětí? Jsou to ty tři? Nebo ještě Mirek má třeba? Já mám ještě jednoho syna. Takže to jsou čtyři děti, takže by bylo pět, to by byl full house. To by bylo full house. Už to full house je trošku. Je. Uvidíme, no, určitě to jako není úplně na pořadu dne. Protože větší auto, větší dům. O dům nejde, ale to auto je hnusný, no, to velký, to je jediný můj problém. Kdyby to nebyl sporták, nebo... Ne, tak my jsme se ještě tak dohodli, že Mirek bude jezdit s těma dětma, protože sporták před ním.